fajn, viď? Beri ser to. Tak čekejte. Nemůžu teď. Ty jdeš už. A tak šlo Baro. Dej to sem. Kam? Já tam nevím, jestli aby to nespadlo. Klid, já ti řeknu. Počkej, jednu věc. Druhou věc, třetí věc. Já nechci pustit ten mobil hlavně. Ahoj. Ahoj. Co? Nemám. Tak to... No. Beri ser to. To nejsou měšťáci. To je nějaká Fabie. Ještě tohle je Máry. Jo. Co je tohle? Klíče a telefon, to je Máry, jo? Jo. Ahoj. Ahoj. Tyhle planky moc nevydržej. Tyhle planky nevydržej moc. Ty my jsme to měli doma na kytky, já se na to vlezla a pak to ruplo. A hlavně ničím to není přidělaný, jenom tamhle těma malýma drátama, jo. Ty vole, až sklouzneš dolů. Jo, a nemám moc paměti, jo, tak dělej. Jo, celou dobu. Čau, Jituš. Nejdeš. Slyšel taky tam to vole. Máro, dáš to taky? Ne, tady vole. Ano, to prsník. Já se potkal. To zkus? By nemělo. No, ne, jak se má chytnout v tom. Od ruka máme palce ven. To nejde ale. A vy? Já už jsem byla náhle. Ty ho točíš? On to chtěl natočit. Se spustím tady na západ, se chytnu tady toho baletky. Normálně to se takhle prověcí, pak se protočíš normálně. Tam je nahoře to končí. A to je přiděláno.
Já to říkala. Teda jestli to je přímo. Není. Ondro. Je to jenom těma slabýma drátama. Ani svařený to není. Hlavně nepadej do zádu, padej dopředu. Což debil, ne? To je změna. To bude dobrý, až jsme brečeli. No. Myslím, že by dobré čelo to jsme prostě. Co se stane? To není kočka, vole. Má fíry. Nic. Aha. To dá? To máš stejný, jak tam tu zeď vzadu. No vůbec ty hovady. No jo. Má nám skoro cestu. Ale ty jsi šla zpátky. Proč? Tak jak máme mezi ty mít asi. No asi, hej. A tam tohohle je podle mě míň. Ty krávo. Tamhle to číslo je pole. A sleduj, jak pojedou měšťáci A hned. co, jako to můžeš dělat? Nemůžeš. Nemůžeš. Není nic. My jsme seděli jenom z druhé strany na té zdíce a dostali jsme to zápis. No jasně. Nedávno. Já nevidím. Dráž ho, berím do toho, ne? Ne. Dlouho ještě. A tam to nejde kam dát, ne? Tady to o to, Teď to se musíš chytnout, pak si musíš přehodit. tak jenom takhle se podržíš po jedný a takhle druhý. Ale nechci teď přes to. To dáš přes to. Teď přes to. To nemají vyhopný, ne? Přepíle. To dáš. Tak hodíte někdo chytat radši dolů, ne? Takže bys mě hodil třeba sem. Bojím to přelíst, já bych možná vylez kousek. To zkus. A potřebuje jenom vidět ty ruce. Pak to klidně přelezí sem. Tak dej pryč tu větev. Tak dej tu nejsilnější. Co máš nejsilnější? No tak dej pravou. Hej, tak se chyť levou z druhé strany a tou pravou se pak chyť z druhé a pak se to přehoupni. Z druhé strany. Z druhý. Bery, z druhý. Dej ji úplně ven a dej jí za to tu ruku. No a pak se přehodíš. Ne. No. Co vy říkal, Já no. Já vím, že až se tu. Tak ty zabrněj nohy, jak si ne. Ára. To se s tím jenom škupu. To je tak. Já jsem se vrátil. Právě to Když už tam budu volat. No, ale jak polezí zase zpátky, že jo? Tady, jak to chceš přeručkovat. Páně, vole, Já tam možná už vylez tak ještě to bylo končit. dělají. Hlavně zprostředka bych nechtěl skákat. To jo, no. Jo, skočila bych, kdyby tam byla aspoň 2metrová, ty vole, ta žíněnka, ne, hej. Nechci se určitě zkusit. Na to se jde, ne? Já budu hned za tebou. A ti ukážu, jak ty ruce. Takhle. Málo zkus. To se zlomí. Ty se taky zlomíš, prosím tě, ty vole. Jenom se dá spousta, pak to. Ale já mám větší, vole. Mám. V kostku. Dobrý. Dobrý, to je metr, kámo. Je to metr. Je? Necelé, jo. To dá. Káťa ušla. Dávno. To počkej, si tady odsíle. Jenom spustit. Tohle tady na té straně je to přijde nižší. Jaký? Tady na té. Aha. Tam je ten jíra. Tam je to víš. Když se podíváš. Ty mrtka! A myslím, že když skočí, tak to bude méně bolestivější tady, když tady je to úplně rosto, viď? Co to robí zase? Roztentečkovaný. To je jedno. Pak se pak vrátíš. Já nevím, jak to. Máš stejně. No, já. A vrát se ti to? Já bych šel do jinde.
Já se dobrý na jumpy dolů, ale na faktu. To ty můžu říkat, pane. Lepší. Dáme nám lepší. Ať to budu držet, no. Tak zkus. Můžeš. Šuráku. Ty pičo. Dobrý byli. Já teď to už to dám, vole. Do kundy. A teď mi to pojď držet.